Ayahuasca, po česku Aya, liána duše, liána smrti a spousta dalších názvů pro královnu rostlin. Dokáže hledajícím urychlit duchovní cestu i o desítky let. Funguje jako urychlovač, vesmírná raketa, portál. Podobně jako jiná psychedelika, rostliny síly zadotuje svou energií a moudrosti entity, ducha rostliny, DMT a tak dále, lidský senzitivní aparát. Pozor, Aya není pro každého. Silný šaman se před obřadem kouká, komu se co bude dít, komu může nalít a jaké množství a komu nenalije, protože to nemá z vrchu a od duše pacienta dovoleno. A také, koho by i hlt Áji mohl energeticky, psychicky rozbít. Šamanský výcvik je tak silná cesta plná úžasných zážitků, že studenti často jezdí do Evropy udělat Áju pro lidi, skasírovat lidi, aby měli na další drahý výcvik. Schrábnou peníze, odletí a zůstanou po nich energeticky rozbití lidé. Většinou to trvá nějaký čas, kdy ty deprese, smutky a tak dále začnou. Vždycky platilo, že silní šamani neopouští svůj kmen a nelétají do Evropy, protože ho chrání, léčí, vedou. Vzniká na Áje závislost. Nevím o nikom, komu by Ája vyloženě chutnala a pil ji jako vyloženě dobrotu. Může vzniknout závislost na těch stavech napojení, vidění, ale vzhledem k tomu, že často provází rituály čištění, Ája stahuje zárodky nemoci, nehezké energie do břicha a pak se to zvrací nebo to jde spodem. Tělo se převibrovává, čistí a zase to jde horem, dolem. Pobyty ve tmě je čistá cesta bez psychedelik, medicíny. Musíte si tam vidění, napojení, vycestování z těla a tak dále vymeditovat, nacvičit, vyčekat. Z psychedeliky to máte za pár minut, desítek minut, ale na rozdíl od pobytu ve tmě to za pár hodin končí. Kdežto ve tmě si jedete na vlně po celý pobyt, v různých úrovních, cyklech. Podle toho, jak jste připraveni, jak reagujete na spojení, záleží, jak máte tělo vyčištěné, připravené, aparát těla, od sušumny, kundaliny po třetí oko. Ája vás dokáže přenést do minulosti po časové ose. Čistíte tam traumata, kletby, události, své přešlapy. Ještě lépe, když vám s tím pomůže jasnovidný šaman. Cestujete do různých světů, léčíte si tělo, komunikujete s bytostmi, mimozemšťany a tak dále, a tak dále, a tak dále. Dokážete si přejít do jiné vaší inkarnace a tam napravit spáchané, popovídat si s Kristem, napojit se na Boha. Je toho mnoho, co jde. Šaman, průvodce rituálem, je extrémně důležitý pro bezpečnost obřadu. Silný šaman perfektně ochrání lidi a místo, vytvoří ochrany, bariéry v místnosti, má v místnosti své světelné pomocníky, je v místnosti víckrát naklonován svými hologramy. Na své vnitřní obrazovce hlídá všechny účastníky. Když někoho duše odletí a nechce se z astrálu vrátit, nebo tam doslova někdo fyzicky zemře, šaman zaletí pro duši a tělo oživí a pohlídá také, aby někdo nezaletěl z těla tak daleko, že by ho musel složitě v astrálu hledat a vracet. Velký problém je u slabých šamanů i to, že z lidí vylétávají hnusy, nehezké energie, neodvedené duše, démoni, entity, šípy a tak dále. A z jednoho to letá do druhého. Proto je po rituálech tolik rozbitých lidí. Stalo se mi xkrát, že ze sluníčkových lidí lezli démoni a hnusy. Tak jsem si dělal ještě vlastní bariéry kolem sebe. Šaman je musel pacifikovat, odvádět to do světla. Další informace je, že i Ája zatěžuje játra, ledviny a dělá trhlinky do astrálního těla a aury. Silný šamán to na očistě a diagnostice zalepí, opraví, většina to však nedělá. Šamán by měl být plně jasnovidný.
Díky áje má více energie tne večer na léčení a má zesílenou ochranu. Vysávání nemocí, rakoviny, šípů a tak dále pusou šamany je daleko silnější než léčení rukama. Má to svá specifika, rizika. O různých zákulisních věcech by se dalo psát hodiny. Nevědomí lidé si koupí áju nebo jiné psychedelikum, LSD a tak dále přes e-shop a dají si to sami nebo s kamarádem a psychedelikum jim otevře nějaká napojení, světy, kanály, tělo, naleze do nich kdeco, i ti démoni, a s tou spoustou otevřených světů, kanálů pak mají lidé deprese, smutky, psychické problémy. Není to sranda. Rozbitých lidí, kteří si dali nějaké psychedelikum bez šamana a vlezli do nich duše, entity, démoni a oni se pak chtěli zabít nebo skončili na psychiatrii, je velmi mnoho. V Čerkejka na Slovensku dělá áju a rituály s dalšími psychedeliky kdekdo. Ejkával jsem lidem, že jste asi 70 šamanů, co áju v České regii dělají, doporučím s karmickou odpovědní jako bezpečné jen 2. A pokud chtějí do Amazonie, tak přepečlivě vybírat, protože ve světle tam jde sotva 3% šamanů. Sexuální obtěžování, znásilnění, napojení odsávacího potrubí na tělo a tak dále. Mnoho se tam děje, je skoro zázrak, když se někdo vrátí bez jakéhokoliv poškození. Pokud proces s ájou nezvládáte, vypijte vodu s citrónem, to proces oslabí, ukončí. Ája nemá ráda vodu, když se napijete vody, vyzvracíte se a proces postupně zeslábne. Práce s psychedeliky je často náročnější než operace srdce fyzického, protože má přesah do více těl, životů, světů. Srdce si také nenecháte operovat prodavačem cyklokol. Lidé hledají pomoc, smysl života, spásu, kde to jde. Kamarádka jim řeknou, jak byla ceremonie úžasná, ale nevidí, za kulisy je toho ještě mnoho, o čem by se v souvislosti s ájou dalo psát.